dalšího videa. A tadyhle video je na téma podzimní deprese, pocit vyhoření, stres a tak. Možná si řeknete, že tadyhle téma není úplně téma, který bychom měli rozebírat tady na tom kanále. Ale bohužel je čím dál tím víc lidí, se kterými se setkávám, že v rámci té komunity víc inklinujou k těm depresím, víc inklinujou k těm podzimním špatným stavům. Já se omlouvám, že mluvím takhle, ale já mám strašnou rýmu. Jinak bych to video vůbec nenatočila. Takže si povíme vůbec, co to je a co to je syndrom vyhoření a jak se s tím tak nějak jako poprat. Protože já si zrovna tady tím jako procházím, nebo doufám, že už jsem si částečně prošla, ale chtěla bych vám o tom něco teda popovídat. Co to vůbec ten syndrom vyhoření je? Syndrom vyhoření znamená, abych vám tady nedefinovala to, tak to znamená, že vás jakoby ta práce nebo to, co děláte, tak vás jakoby neuspokojuje, jo, necítíte se jakoby dobře, i když jakoby děláte věci OK, tak vám to furt nestačí a furt se ženete k nějaký jako hranici a pak tu hranici překonáte a nic. A je prostě prázdno a jste v depkách, furt brečíte, nic se vám nechce, protože vlastně všechno děláte špatně a tak. A nevím, jestli se to snoubí úplně s těma podzimníma depresema, ale má to určitě na sebe nějaký jakoby vliv. A tamhle ten stav není úplně hezky. Je to vlastně to, že když děláte třeba víc věcí najednou, hodně se ponořujete vlastně do té své práce, nemáte čas na sebe, nemáte čas odpočívat, nemáte čas na své blízké, tak potom to nějakým způsobem se jako kumuluje a pak to prostě bouchne. U mě třeba to bouchlo takovým stylem, že já jsem nevěděla jako, co chci. Ne, není to tím, že jsem ženská, ale nevěděla jsem prostě, co chci. Chodila jsem do práce, chodila jsem do školy, chodila jsem doučovat, nic z toho mě nenaplňovalo. A vlastně ani jako zjišťuju, že to nenaplňuje a proto už nějakou dobu jako si hledám jinou práci a tak, ale na to jako složitý. Protože já přitom studuju, že jo, ještě teď budeme rozjíždět vlastně ten obrovský projekt od ledna. Takže je toho hrozně moc, teď já jsem si zjišťovala, nebo vlastně, abyste si nějak jako ulevili, tak by bylo dobré z nějaký ty věci jako ubrat. Ubrat a nahradit to časem, který je vlastně jakoby sám pro sebe. Já jelikož nemůžu ubrat z práce, tak jsem hledala, kde teda jako jinde můžu ubrat, jenže jsem zjistila, že já prostě kromě školy nemůžu ubrat nikde. Školu studovat normálně chci dokončit, proto co jednou chci dělat, tak minimálně bakalářský titul je nutný. I když jsem se potýkala i s takovou jako fází, že tu školu vlastně nepotřebuju, potřebuju, vím to, potřebuju aspoň mít ten bakalářský titul. Takže ani z té školy jakoby ukrouhnout nemůžu. A teď vlastně co s tím teda? Ukrouhnout stránku to nejde. Ukrouhnout vlastně ten projekt, který se rozjede od ledna, ale teď už jako každý den minimálně 2 hodiny mi to sežere, to taky nejde, protože budeme normálně zavázaný smlouvou, nejde to. Do práce chodit musím, protože nějak se živit musím. A jelikož ta práce není tak finančně ohodnocená, jaká by si představovala, ještě musím chodit doučovat, ještě vedu lektorský kroužek. A jsou to prostě stavy, kdy vám se nic nechce, byste nejradši nevylezili z postele. Co teda s tím? Prostě ne se na to vykašlat jako dlouhodobě, ale dát si prostě jeden den, kdy fakt nebudete, někdo mě schání, kdy fakt nebudete nic z toho dělat. Jo? Ideální je třeba nevím, víkend, ale u mě teda to nebylo pravidlem, já jsem pravidelný každou sobotu byla v práci. A v neděli jsem si vždycky jako naplánovala resty do školy, takyhle věci. Fakt si prostě udělat jeden den, kdy se na všechno vykašlete. Fakt si uvařte nějaký velký kafe, udělejte si něco dobrýho nebo nějaký dobrý čaj. Teď mi tady budu všichni schánět. A pusťte si nějaký film, něco si upečte, něco si uvařte. Vyražte se někam projít, já nevím, běžte si koupit křečka. Prostě něco, co vás nějakým způsobem nabije. V mém případě to bylo fakt jako
jeden den vypustit bez mobilu, vypustit bez jakýchkoliv starostí, protože já sice nejsem ve škole, nejsem v práci, ale řeším tisíc věcí okolo stránky, pořád mi píše někdo z doučování, noví klienti, teď rozesílám úplně tunu mailů, já jsem za den schopná rozeslat nějakých 130 mailů ohledně toho projektu a furt to nestačí. Takže jeden den prostě vynechám všechno vypnout a udělat si den sami pro sebe. Pokud to nejde, tak aspoň třeba odpoledne, jo, abyste si šli večer lehnout s čistou hlavou. Čím to vlastně je? Proč tady to někdo jako zvládá a někdo zase nezvládá? Jo, to já nevím. Ale já nemám v okolí prostě nikoho, kdo by byl tak časově vypjatý, jako jsem já, aby mi mohl poradit. Takže pokud někdo stíhá 6 klientů na doučování, lektorování, prezenční studium na vysoké škole a poloviční úvazek a nezblázil se z toho, prosím vás, tak mi napište. Protože já jsem to zvládala do té doby, než přišel ten projekt. Tak jsem to fakt jako všechno zvládala s tím, že jeden den v týdnu, nebo jedno odpoledne v týdnu jsem měla v rámci možností volit. Dojedeme rychle. Pokud prostě to máte takhle vždy naplánovaný, tak si určitě nechte nějakou rezervu na to, že přijde ještě něco jiného. Já jsem to měla fakt všechno nalajnovaný s tím, že jedno odpoledne bylo volný. Na druhou stranu jsem taková, že už se lidi ze mě dělají srandu, když 3 hodiny, nebo když mám třeba jenom školu a práci ten den, jo. Tak už si lidi ťukají na čelo, že jsem nemocná, že to má málo. Takže mám pak už ten tlak i jako z veřejnosti s tím, že se zvykli, že já zvládám strašně věcí najednou. Já mám seminárky hotový mezi prvníma, granty hotový mezi prvníma, jo, a prostě přesto stíhám jako všechno okolo. Takže to už je pak jako i tlak z té veřejnosti. Takže zkuste si prostě dát chviličku voraz, chviličku volno. Řekněte prostě sorry, dneska ne, dneska nic nedělám, vypněte si telefon, nechoďte na Facebook, vykašlete si na internet, na počítač. A nechte prostě jeden den jen tak jako plynout. A vlastně, nebo třeba vůbec nemějte žádný plán, no co by to celý den válet, no a co? Jo, ale jenom za čas je to strašně potřeba. Chtěla jsem se jmenovat i depresi, ale myslela jsem tím takovou tu podzimní depresi, protože deprese pak jako taková, tak je prostě normálně stav a je to normálně nemoc. A já si myslím, že nemám takový vzdělání na to, abych mohla tady rozbírat deprese, fázi deprese a tak podobně. Když je pravda, že teda z toho mám zkoušku, ale necítím se na to tak kvalifikovaná. Takže to si rozebere nikdo jiný. Ale taková ta podzimní deprese, to si myslím, že třeba spouští pak už ty další stavy. Nebo pokud ve vás tak jako něco je ve vás něco schovaného a tak jako to spinká. No a pak přijde ta podzimní deprese, ty počasí, kdy se vám nechce stávat, kdy se vám nechce dělat vůbec nic. A v tu chvíli prostě třeba ten syndrom vyhoření u mě, nebo nějaká klasická deprese, prostě pluje tak jako na povrch a řekne si čauky, jsem celou dobu tady, ale tady to taky poslední spouštěť. Takže určitě umějte se odpočinout, mějte se rádi, protože někdo není důležitější než vy a zamyslete se, si všechno, co děláte, je tak strašně důležité, abyste věnovali svůj čas, své nervy a hlavně své zdraví, co jsem zjistila, hlavně já, že věnuju strašně moc těm věcem a myslím si, že tomu věnuješ příliš, jo. Jsou věci, které prostě nevydrží, které nepočkají, já nevím, má to poslední termín zkoušky, nic víc už s tím neuděláte, ale jsou taky věci, jestli uděláte tu seminárku dneska nebo zítra. Pokud nemáte nějaký krajní termín, máte na to 2 měsíce, tak to nemusíte mít hotový v prvním týdnu, tak to udělejte v druhém týdnu. Ale rozložte si to, odpočívejte. A příští video vám můžu slíbit, že už nastane vánoční edice, ale plus to ještě proložím určitě videem o mém diáři, protože se bude blížit zkouškový a toho plánování bude víc, nebo už toho mám celkem dost teď, ale toho plánování určitě i pro to ostatní bude víc, nějaký to učení a tak. Takže to video vám určitě slíbit můžu a plus se můžete těšit na vánoční pozitivní edici, takže se pozitivně nalaďte, zahojte všechny podzimní chmury, deprese a myslete sami na sebe a na své blízký. Mějte se moc hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!